Hodnotit poslední semifinálové utkání s Ostravou bude nejlepší hráčka Chorova, Bára Fáčková. Báro, ani tvůj skvělý výkon dneska nestačil. Zeptám se tě, jak hodnotíš tohle utkání? Tak určitě nás to hrozně mrzí, je to drsná tečka takhle nakonec, ale chybělo nám nějaký důraz prostě v zakončení, padalo málo gólů, měli jsme tam spoustu šancí, ale na druhou stranu myslím, že jsme byli skvělí do obrany, kdy jsme k ničemu moc nepouštěli, jednu z jejich vyhlášených přes vlastně jsme zvládli ubránit. Kdyby ses měla otočit za touhle celou sérií s Ostravou, tak jak tuhle sérii hodnotíš? Tak určitě to byla velmi těžká série, což jsme už určitě od začátku věděli, ale je škoda, že to dopadlo až takhle skorem 4-1, protože si myslím, že na domácí půdě aspoň jeden zápas jsme urvali a nedělní zápas v Ostravě si myslím, že taky mohl být náš. Přesto prvá sezóna dneska končí. Zeptám se tě, jak tuhle sezónu hodnotíš, tak pro tebe určitě zajímavá, právě jako mladá si neletěla tady do té sezóny, teď konečně za ženy. Jaký jsou tvoje pocity z téhle sezóny? Tak pro mě je to určitě něco neskutečného, prostě první sezóna za ženy a dostala jsem tady obrovský prostor. Myslím si, že spoustu z nás jako mladých jsme tady dostali velký prostor, čehož si strašně vážíme, ale zároveň jsme tady měli ty starší holky, když to tak řeknu, který nás dokázali podržet a i celý realizační tým byl skvělej a tímhle bych chtěla poděkovat i divákům, že přišli na ty zápasy, podpořili nás, chodili na nás dívat. Páro, děkuju a ať se daří možná v dalších sezónách ještě o trochu líp. A na juniorkách. U pozápasového rozhovoru trenér domácího Chorova, Ondra Neumann. Ondro, tak dneska to teda nevyšlo a zeptám se tě, jak tenhle zápas Ostravu hodnotíš. No, nepříjemně, protože byl poslední v sezóně a jako čistě zápas, kdybych se ho snažil nějak vyseknout z té série, tak on vlastně moc jiný nebyl. My jsme měli ten zápas zase vývoj, který bohužel se v té sérii opakoval až mockrát. To znamená, přesto, že jsme měli za mě dneska velmi dobrou první třetinu, tak jsme z ní vytěžili vlastně nula a naopak jsme udělali možná dvě chyby a fakt prostě se ukazuje znova ta jako síla, zkušenost Ostravy. Potrestali nás, jak v té chybě, tak pak i v přesilovce, jestli se nepletu druhý gól. A my jsme potom v té druhé třetině ukázali to, co několikrát už v té sérii taky, že to nebalíme, že prostě zkušenosti nejsou všechno a že my se o to budeme rvát a zvládli jsme to za mě jako superově srovnat a v těch zlomových momentech, kde jsme to měli překlopit pro nás, tak se nám to bohužel taky jako analogicky s tou sérií znova nepovedlo a jo, rozhodli přesilovky, jedna z nejmocnějších zbraní Ostravy, dneska s ní jako slavili postup do superfinále a neozejím než gratulovat, no. Kdyby ses měl ještě pootočit za tou sérií s Ostravou, tak jak bys to jako celek vyhodnotil? Já jsem to asi říkal už v té Ostravě, jako jednoznačně, když začnu od nás, tak my jsme tou sérií fakt hrozně rostli. I dneska jsme jako posunuli mnoho věcí zase o krok dál a je to něco, co samozřejmě teď je velmi slabá útěcha na ten výsledek, ale je to něco, co ty holky potřebují zažívat a my s nima jsme se učili, jak reagovat na vývoje zápasů, který jsme z té základní části moc neznali. Možná překvapivě, že před tou sezónou jako leckdo, včetně nás v tom týmu, pochyboval o tom, kam dojdeme, jakou cestou tam dojdeme, jak přesvědčivá bude a ta série to tak nějak zrcadlila. No. My jsme prostě tu sérii, řekl bych, výborně začali, možná jsme Ostravu malinko zaskočili tím prvním vítězstvím a naopak mě bude teda, musím říct, hodně asi mrzet ten druhý domácí zápas, který jsme měli rozehraný, takže jsme ho určitě mohli zlomit a tam jsme byli asi jako nejnaivnější a udělali jsme ty chyby fakt laciný, nejen z neskušenosti, ale i z takových možná neplayoffových jako chybiček. Třetí zápas se moc komentovat nedal, prostě tam nás Ostrava sfoukla jak svíčku a ukázala, proč je v obhájce titulu a to, co jsme dovedli do čtvrtého zápasu, je něco, za co já budu na ten tým neskutečně hrdej a co je asi nejsvětlejší bod té sezóny i té série, kdy jsme ukázali, že tady nejsme náhodou, že jsme tým, který jednoznačně do top 4 i letos znova patřil. A bohužel to, že jsme z takhle jako dobrýho zvednutí se do té série nedokázali vytěžit víc než v Ostravě nájezdy a dneska 3-2 a nějaký jako powerplay a tlak, ale nezlomili to, je prostě důvod, proč letos superfinále hrát po mnoha letech nebudeme
a musíme se asi opravdu vyhladovět, aby jsme měli příští rok ještě větší jako ten hlad a věřím, že už i tu zkušenost a kvalitu, aby jsme se o to superfinále mohli znova přihlásit. Ty už to trochu načal, tahle sezóna vlastně byla možná trošku i nad vaše očekávání, zeptám se tě přesto, jaký vlastně hodnotíš? No, já fantasticky, já jsem to holkám teď říkal v šatně, já za sebe můžu jenom tomu týmu poděkovat, já jsem samozřejmě ve florbale už strašně dlouho a vrátil jsem se na lavičku elitního týmu po mnoha letech a je to úplně jiná zkušenost i pro mě, který jsem si myslel naivně, že jsem to hodně zažil. Takže za mě tomu týmu, nejen hráčskému, ale i realizačnímu a vlastně klubovému týmu, který mi to umožnil skloubit s tou mojí pozicí, patří ohromné poděkování za to, že to šlo, za to, že jsme měli support, který ten elitní tým jako potřebuje, aby mohl být úspěšný. A co se týče té sezony, tak jo, řekl jsi to dobře, my jsme asi nebyli jako pasovaný do role favorita, někdo nás dokonce odepisoval, což mi přijde roztomilý a popravdě to mně přijde jenom úsměvný, protože my prostě jsme klub, který pracuje dlouhodobě dobře a zatím si stojím a možná to bude znít arrogantně, ale my prostě ne náhodou patříme 10 let jako v ženských do absolutní špičky a v chlapech vlastně taky a dobře máme silnější a slabší sezony, ale každý rok se s náma musí počítat. A za to všem těm lidem v tom klubu patří jako dík a díky tomu i ten letošní ženský kádr znova úspěšný byl. Jestli na to čekávání, to ať posoudí někdo jiný. Já jsem s těma holkama byl takřka dennodenně a vím, že ta práce, která se během té sezony odvedla, na zaslouženě dostala po základní části tam, kde jsme byli. Tam jsme dokázali, ano, možná mnoho lidí překvapit, ale a možná i trošku sami sebe, ale ne nezaslouženě. A to, že v playoff jsme prostě nedošli dál, tak tam si to prostě ty zkušenosti naopak jako vybrali svou dáň, ale rozhodně jsme nebyli jako na nějaký hrušce a namachrovaný, že máme automaticky jako bianko lístek do superfinále. Tak to není, my jsme si to dneska jako potvrdili, že se to musí odpracovat a musí se tam sejít hodně faktorů a rozhodně teď nebudeme hledat ani výmluvy, ale ani omluvy, protože my jsme prostě tu sezonu za mě udělali poctivou a zaslouženě jsme jako patřili do absolutní top a budeme z té sezóny brát, jestli se nepletu, teda bronzovou medaili. Ondro, děkuju a popřeju hodně sil do další sezóny, ať se daří, možná ještě o něco líp. Moc děkujem, budeme se o to maximálně snažit.